Takže čus, já vás vítám u dalšího dílu z Mirror's Edge, tentokrát třetího dílu. Skončili jsme tam, kde jsme, skončili jsme prostě, tady jsme skončili, takže budeme pokračovat tady do výtahu. Tak, zmáčkni to. Tak, jdeme někam nahoru. FPS se docela držijou, takže by neměly být takový seky. Tak už jdem, výtahu. Jinak děkuji moc za 16 zhlídnutí prvního videa. Není to sice moc, nebo je, ale pro mě je. Pro mě je to hodně. Tak, jdeme zase zdrhat před sajtama. Protože co bychom jinýho dělali, než zdrhali před sajtama. Třeba bychom se mohli jen tak běhat, nebo jít nakoupit. Ale to je k ničemu, musíme běhat před sajtama. To je důležité. Před chlupatejma vždycky musíme zdrhat. Tak. Já tady, nevím, jestli budu kecat, to do toho asi jo, spíš jo. Takže, teďka říkám, viděl jsem na to i nějak gameplay od Peťana, takže nějak vím, o co tady má jít. Takže, když tak, jestli jste chtěli vidět, jak to failuju, že to vůbec neumím, no, tak máte smůlu. Ale faily tady budou, to si pište. Tak, chyce, to blbec, no, vylez tam, no, vylezl, tak tady půjdeme dál a jenom jsem chtěl říct, že teďka asi tak týden nebudou videa, protože nebudu doma. Ano, přesně tak nebudu. Tak, skoč tady, ano, vylez, už tady za chluti cajti budou. Ne, chyce, no, vylez, dělej do ty šachty. Počkáme. Spám na to, tak by tady měli za chvíli rozrazit dveře. Ale asi nic, to je jedno. Půjdeme radši dál, nebudeme se tady zdržovat něčím takovým. Tady asi máme skočit dolů. Kotoul v šachtě, nejlepší věc. Au. Jo, už po mně střílijou. Proto mě to ubíralo. Já jsem si říkal, co to je. Tak, vyrazíme dveře. Kudy teďka, jo, tady tudy přes okýnko. A jedem. Tyjo, tak to musí být pevný okno teda. Takhle jen v pohodě jezdíme. Pozor, skok. Kotoulek, no tak ne, žádný kotoulek. Tak jdeme zase zdrhat před vrtulníkem. Ježišmarja, nevím, v kolik jsme začali natáčet. Takže buď to video bude krátký, anebo taky dlouhý. Uvidíme. Můj upload je hrozný, takže proto dělám radši ty krátký. Tak, tady. Takhle. Já tady asi žádný střih dělat nebudu. Tak jestli mě, spíš ne. A kdyby fakt něco trvalo dlouho, tak to střihnu jistě, že ale teďka zatím ne. Tak, přistaň, no, neflákej se, musíme běžet. Tak, takhle, šup nahoru. Dobré, kudy, jo, tady tudy, pane, už zase spadli. To je parkouristka tohle. To je kvalitka tohle, no. Tudy. Tak, jo. Tak. Tady poběžíme, běžíme, tady přes nějakou ventilaci, kaďadlici, kadící židlici. Jo, tamhle musíme běžet. Takže čus. Tak. Ne, já nevím, kudy teď. Jo, nahoru. Tak jsem nakonec šel dobře, ale les. Pane bože, nezdružuji se tady takovýma kravinama, jako vylíst nahoru. Teda, no, to jedno. Třeba jako pevně se chytit, to není důležitý, hlavně vylíst. Jo, čus. Čus jste hoši. No, tak tady si vyběhněte, já vás takhle oběhnu. Šulini. Tak, a jdeme nahoru. Papa. Tak. A já se tak natáčíme, no. Bude to asi delší epizoda, takže delší upload.
Takže nějak v 10 to tak vyjde, no. Ježišmarja. Nový update. City Eye. Město očí. Ne. To je jedno. Já radši nebudu překládat. Že jinak by to dopadlo špatně. Zrovna já a překládat. Pojď. BDS. Tak, kam půjdeme teď? Tady dolů. Děláte se srandu, že... Ne, není to ta část, kde... Ne, já nechci. Naše malý dítě, co on domlouvá. Já nechci. Já prostě odmítám. Tady tuhle část já nenávidím. Když jsem se to zkoušel, tak jsem to nedohrál celý, což je pravda, ale to je jen. Tak, šup, hop, vykopni to, nebo to spíše vyraž. Tak, skáč, hop, jeď dolů, skoč dolů, je kotrmelec a utíkej. Je zajímavé, že tady bylo plno sajtu na tom mostu a teďka tady žádný není. Hop. Tak, tady. Ne. Jo, tady. Tak, tady. Tak, šup dolů. Kudy teď? Tady tudy. Ne, doufám, že jo. Jinak nevím. A už zase po mně střílejou. Pane bože, když jsem občan jenom co běhá, když jsem nic neudělal. Ježmarja, teďka mě hodně spadly FPSka. Tak doufám, že to nebude sekat. No, to bude. Projďte se, teďka budou lagy na tom YouTube. Můj komp to trošku neunese teďka. Kde teď? Jo, tamhle tudy. Help me, please. Ha. Ani jednou do mě zatím nestřelili. A teďka. Cíp. To je no, běžíme. Máme dobrou rychlost zatím. Radši bych jednomu cajtoviču majzl tu zbraně. No. Všichni víte, co dál. Všechny je postřelat. Jednoduchá volba. Les. Tak. Hop. Kudy teď? Dolů? Proč dolů? Aha, protože tady je sklo. Jej, bác. Čus. Stávej. A? Kacena, radši přeskočím. A nahrává se kapitola. Já nevím, kolik natáčíme, takže... Já bych zase hrál chvilku u ty kapitoly, trochu. Pak bych šel to zase. Tak. Přeskočíme. No, tady dáme kousek a pak to zase vypnu. Protože aby nebyl dlouhý upload. Tak, přelezeme nějakou tu větračku. Aha. Tak, tady skočíme zase, teďka kudy? Dolů? Ne. No, tak tady bude další naháněčka. Hop. Můžeme rovnou běžet, vyskoč nahoru a či poběžíme tudy. Je to jistější. Ne. Běž. Já nevím, jestli už je tady ten vrtulník nebo ne. Ale jo, už je tady. Zmetek. A? Skok. Tak, tady vyskočíme zpátky. Tak, super skok. Jsme plní. Nadpřirození, au, co to bylo za poškození? To nějak nejde, ne, teďka? Aua, pomoct. Aha, chcípnu. Běž. Zátrama se jde tady to
checkpointuje se tady vůbec ještě snajpři, no. To mě ještě chybělo. Snajpři. Dělá to si prdel. Oni tady jsou vážně snajpři. Oh. Tak. Já bych to tady v tuhle nevhodnou chvíli, nevím, jestli to chci ukončovat nebo ne. Ale asi vypadá to, že to asi ukončím. Tak, tady si... Aha. Tamhle v té šachtě to když tak ukončím. Tak. Tak, les. Chyce. Tak. Já bych to pro dnešek ukončil a u dalšího dílu zase čus.